Dobrý den, vážení a milí přátelé. Tak teta neví, o kom dříve natáčet, zda o topince nebo troničkově, ale vezmeme topinku, protože o té mělo být videjko. Topinka je prima kráska. Do útulku přišla jako dospívající čičinka, malinká holčička, která nekontrolovaně vylučovala. Měla zácpu, když byla přijatá do útulku. Pochází z Mělnicka a zjistilo se, že má utržený ocásek. A v rámci toho nekontrolovaného vylučování, protože ono to má určitý progres, vývoj a tak dále, a to vypadalo v počátku, že ona bude horším typem pempersáčka, že ji budeme muset vlastně mačkat močový měchýř a čůrat a tak dále, ale nebylo tomu tak. Holčička zregenerovala natolik, že dětské trenýrky nenosí ve finále, ale sem tam z ní odpadne takový jakoby tvrdý bobeček, i když chodí na záchodek. A je vlastně, nebo alespoň teď vlastně dořešujeme zánět močového měchýře, takže tam ta citlivost na ten zánět je, ale ona je i takový týpeček kočičky, která vlastně je stresovější, to znamená, že tam může být spojitost s těmi záněty močového měchýře i v rámci stresu. Droňa ji nic neudělá, to v žádném případě, ale to je přesně ono, že ta kočička se chová atypicky a přitahuje tím, že někteří kočičí kamarádi ji pronásledují, kilda a tak dále, jo, je taková hysterka trošinku, ale úžasná, krásná princezna, nádherná, náramná, takže zkrátka dobře, do nového domova by odejít mohla, ale s tím, že ten handicap tam je, že zkrátka dobře, sem tam ten bobeček s ní vypadne a jak je to s tím čuráním, zda ty záněty souvisí, nejsou úplně pořád, ale třeba po očkování ten zánět se spustil, když jsme ji kontrolovali a tak dál, byla v pořádku před očkováním, protože každý zvířátko se kontroluje, kor takový ty pempersáčci nebo polopempersáčci, a spustil se zánět, jestli je to stresovýho původu nebo v rámci toho oslabení a nebo nekontrolovaného vylučování, to my netušíme. Jsem tam udělala i loužičku bokem, ale to může být opravdu i v návaznosti toho, že ji tady třeba někdo otravuje a tak dál. Jo? Takže takovéhle zprávičky, hele. Hele, kdo z nás pozoruje, tady briketka. Priky je zvědavá holka. To je prostě zvědavá holka. Takže Topinka se s vámi loučí. Prima kočička, prima čičinka. Mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.